který je patřil mezi nejlepší v českém týmu. Do 20 let tohle byla obrovská příležitost pro Pardubice. A byl to David Čenčala. Teď to tam pardubičtí vykombinovali skvěle. Podívejte se, Říčka takhle přihrával. Ondřej Roman ještě ten kotouč posunul a David Čenčala vypál z první. Miroslav Svoboda vytáhl fantastický zákrok. Bleskově se Miroslav Svoboda...